Jsou po degustaci tady ve Svatoborice a Mistrýně, kde proběhla v pátek a v sobotu degustace 8. ročníku Manky z Koštu Hoši. Musíte mě když tak doplňovat. Manky z Koštu a teďka ten Košt má ještě veliké rozdělení na několik kategorií. Takže nalevo je Zdeněk Iličík, napravo je Peťa Reduchal a dva místopředsedové. Místopředsedové, vy máte potom ještě nějakého ředitele a předsedu. A to je kdo? Jara Štilárek. No a ještě tam je nějaké, ještě nějaké funkce tam máte? No, tak je u nás 8 ve výboru. Ve výboru. A on ten spolek Mankis má kolik celkem členů? Asi 45. No já se dívám na Zdenka. Peťo, já ti dám potom signál, nemusíš furt mluvit. Já vím, že jsi známý, jako umíš velice pěkně mluvit. Já ho jenom kontroluji, jestli to říká správně, těch členů je fakt 45. A doplním ti ten název toho Manky z Koštu, je to 8. ročník mezinárodního festivalu pálenek, likérů a domácích pomazánek. Tak to bylo dostačující. Teďka se podívám na tebe teda, Petre. Vypadá, že jsi čerstvě oholený, což je pěkné. Vy to stíháte oba dva, hoši. Moc práce, není čas. Moc práce. No jak jste to připravovali? Já jsem se dozvěděl, teda, jak jsem se kladil, že máte konečné číslo 2714 vzorků, což je světový rekord, ale on ten světový rekord byl někde, kde? V San Francisku. V Americe? V Americe. No, podařilo se nám získat taký počet vzorků. 9 států, jo, 143 vzorků ze zahraničí, ze zajímavosti Austrálie 13 vzorků, Slovensko 90, Chorvatsko, Polsko, Švédsko, Francie, Itálie, Sicílie, Španělsko, Ukrajina, Turecko. No, no tak to jste, myslím, vedle toho čísla rekordního, to jste neměli ani takový počet států zastoupených asi, že? No, to ne. Ano, to je taky rekordní počet států v letošním ročníku a jsme na to velmi rádi, že i z různých států světa nám posílají vzorky. Ale všiml jsem si, že tam chybí Chorvatsko. Chorvatsko, no, tam je. Chorvatsko tam je. Je tam, ale no, tak Bulharsko. Bulharsko tam. A Bulharsko. To by mohlo říct Zdeněk. Bulharsko nám chybí, protože kamarád, který přivezl z Bulharska vzorky, mě nestačil předat, protože padli za vlast. Ale slíbil, že příští rok určitě se polepší a vzorky uchrání. No ale příští rok také nemusí být už rekord, že? A to mohlo být jako zapsané. Protože je to takové magické číslo, hoši, je to obdivuhodné. Já se chci právě zeptat, ukázali jste, že se ty vzorky dají zehnat, ale musí to být strašné úsilí, takže zkuste trošku popsat, jak jste rozhodili sítě, jak to ten pavouk začal fungovat a jak dlouho. No tak jako... 8. ročník, jsme docela mladý košt. Tady jsou ročníky bukovaný, který měli přes 20 ročníků, Mikulčice, no, na Radějově nejstarší košt. Ale my máme docela dobrou partiu, která jezdí po degustacích v různých spolkách a vlastně je to na reciprocitu, že tam dáváme my, oni dávají nám. My jezdíme hodnotit Čechy, Polsko, Slovensko, takže je to opravdu jako velký kus, najedíme kilometrů, ale členy to baví. No a to je tím, že teda jezdíte, tak tam máte kamarádu a ty samozřejmě potom pomožou tím, že vám ty vzorky naposílají. No, my tam dáme vzorky, že oni zase dají nám. Takže to... Tak když řeknu, že například dáte 50 vzorků do Vratimova, tak 50 vzorků by se vám mělo jako ze slušnosti vrátit zpátky. Tak nějak to je. No a sbírali jste ty vzorky od kdy? Po novém roku dal by se říct. No a teďka mě zajímá ještě, jestli dovolíš, ty máš tu statistiku, Zdenku, já si tě budu za chvilku věnovat, ale já využívám toho Petra, protože Peťa to má všechno tady napsané. Peťo, nejvíc vzorku je samozřejmě asi z modrého ovoce, že? Tak můžeš tam ještě rést teda k tomu. Slivovice nám sešlo 651 vzorků. Jo. 46 broskví, 160 durancí, 116 hroznů, 248 hrušek, 189 jablek, 370 meruněk, no, slívy 145, třešně a višně 142, no a likéru asi 400. Skočíme k té degustaci, která teďka právě skončila. Zdenku, kolik bylo těch degustátorů, tady těch odborníků, nebo jak to je dát dohromady takový tým? To je něco podobného jak s tu Gořálkou, že? No, je to složité, je to 14 dní obvolávání,
všech možných známých degustátorů, které známe, jak jezdíme na ostatní degustace, a domlouvání termínu, tak aby jim se ten čas hodil. Proto jsme degustovali v pátek i v sobotu, aby se to nekrylo s ostatními koštama a degustacemi, aby ti degustátoři měli čas k nám přijít. Mm-hmm. A taky kvůli fašáňku, protože v sobotu byl fašáňk, takže to radši pojistili už pátkem. Mm-hmm. No a teďka on ten program je potom v to finále, to bude toho 9. března, tady v Kulturáku ve Svatoborysách Mistrině, a tady je potom program, který je bohatý, hoši, jak ta Gurauka, tak kdo tam bude? Ty to máš na starosti tady tu organizaci tohoto kulturního programu, doplňkového pochopitelně, tak ale... Poslechu bude vyhrávat cymbalová muzika Kapric pod vedením Ladislava Šidroňa. Dojedu herci z Prahy, David Suchařípa a Pavel Nečas. Ty jezdíš velice rádi, já jen poznamenám, že velice rádi, já už jsem jich tady párkrát zažil. A jsem si mal dělal rozhovor a oni si v tom úplně se vyžívají. To znamená, že oni jsou skutečně asi milovníci těchto pálenek. Oni jsou milovníci všeho. A ještě musím dodat, že už dva ročníky s náma byl Tomáš Vicán, producent a taky velký vinař. Mikulova. No a teďka Zdenku, se zeptám ještě tobě, jak je to s tím začátkem, kolik vstupné se vybírá tady a zda mají šancu i děvčata tady nějak uspět, protože oni tolik nevypijou, jak ty chlapy, že? Ano, proto máme rozdělené vstupné, je malé, nízké, tak aby mohly děvčata. Nejsou v tom žádné obslužné lístky v tom vstupném, to se kupuje zvlášť, takže kolik si koupí obslužných lístků, tolik může vypít. Není potřeba, aby platili horentní sumy při vstupu. To je také výborné. Takže je to i pro řidiče, kteří si pak přijdou na své třeba při pomazánkách. No, ty pomazánky, to jsme trošku zabuchli, zazděli, to je součást toho koštu, že? Je to součást koštu, je to soutěž v domácích pomazánkách. Každý účastník té soutěže přinese 500 gramů pomazánky, bude zaregistrovaný. To stačí, promiň, já ti skočím do reči, to stačí až ráno, že? Ano, to se vybírá, ty pomazánky se vybírají ráno, aby byly čerstvé. Toho 9. března. Ano, 9. března. No a donesu to? Donesu, zaregistrují se ty pomazánky a pak účastníci koštu vlastně volí tu nejlepší pomazánku a vítěz tady toho klání je potom vyhlášen na pódiu, dostane cenu samozřejmě, kterou předávají ti naši kamarádi z Prahy. No a teďka teda po té degustace těch odborníků, které jste si pozvali z celého Slovácka, viděl jsem, tady byla i ze Slovenska, tak potom ty nejlepší vzorky bude hodnotit komisa zas odborníků a to budete už tady domácí, nebo ještě pozvete někoho tady z okolí? No, tak v nedělu se hodnotí, vlastně většinu jsme to místní, protože je to hodně. Mm-hmm. Jsme rádi, že dojeli třeba v pátek nebo v sobotu. Ano. A je toho hodně, bude to náročné, bude to na celé odpoledne až do večera, než z tolika vzorku vybereme šampiony každé odrůdy. No a ještě by mě teda zajímalo, jak to, když to vám potom vybíráte ty šampiony, bývá tam nějaký boj mezi vama, je to rozhodování těžké, nebo jako se jednoznačně zhodnete, že... Víš, co už... To rozhodování je víceméně jednoduché, protože každý degustátor v hlavní komisi rozhoduje sám za sebe u jednoho stolu, takže není to tak, že bychom se byli u kulatého stolu, kdo si prosadí tu svoji nejlepší, nejoblíbenější pálenku. Jo, každý oboduje, body se sečtou, dělá se průměr a tím pádem se vybírá ta nejlepší. No ten bodovací systém, to určitě bude zajímat také moje diváky na YouTube kanále. Ten bodovací systém jste přebrali odkud? To je z Mikulčic, nebo vám to Jožka Balík, odborník, inženýr? Tady to finále, to nás naučil Jožka Dvořáček, jo, z Mikulčic. Je to jednoduchý systém. Jo. Řekne se, počítáme třeba do 10 body a každý sám. Mm-hmm. To už jsme se naučili, že je to lepší samostatně, než všichni dohromady. Tam byly takové ty dohady. Mm-hmm. Potom se to sečtu, dělá se průměr.
Vy jste takový příklad, vaši to vám můžu teda rést otevřeně, že jste příklad dobrých organizátorů, protože také jsem prošel nějaké košty na Slovácku, ale pozoruju, že v současnosti jste skutečně nejlepší. To musím na tu kameru rést. Jako. Ne, ale je to, já jsem si všiml i těch degustací, jak to bylo všecko dobré s organizací, žádné prostoje nebyly. Až teď nejvíc mě překvapilo to, že byly ty degustátory ukázení v tom, že nebyli, jak se říká lidově, ožralí. To je také umění toho degustátora, ukázat se, že dovede i po tolikatí vzorkoch, je? Ano, ano. Je to opravdu degustace, není to o tom sem přijít napít. No ale vzpomínáte si na ty první ročníky, jak to tady pár lidí objevovalo takovýchto? Tak všichni se učíme, že? A to už se naštěstí eliminovalo. Degustátoři už vyzráli. A poslední věc, než to ukončím, no ještě to dlouhé, je to tak dlouho, ani na lidi dívat nebudu. Ono je o čem vyprávět dlouho. No jasné, to je jasné, ale každý má možnost potom dojít senka do těch Svatoborys Mistrýna a povykládat si, já si myslím, že se najde tady hromadu a je hromadu šikovných lidí, které i umí mluvit, je to jen vy dva. Tady by byla front, tady bych chtěl na tu kameru mluvit, ale jako, víš, jak je to složité dostat, když jsou tady já teda na chvilku, že a tak dále. Peťo, teďka ještě by mě zajímalo, spolupráce s obcí, spolupráce s kulturním domem, to je také velice důležité, že? Jestli vám oni vycházejí vstříc, protože když to někde organizuju, tak se pokusím jako organizátor, dajte mě ten kulturák zadarmo, nebo nějak se s nimi domluvit. Funguje to tady také tak, nebo? Tak dostáváme od obce dotace, tak jak tady každý spolek, takže což nám pomáhá. No a s kulturním domem se snažím domluvit tak, aby to bylo pro obě dvě strany výhodné. No, vychází nám vstříc, protože teď vlastně, jak děláme ty degustace dva dny, tak nám umožňuje prostě, aby jsme ty dva dny mohli tady ty degustace udělat. Že jinak by byl s tím docela problém. Mm-hmm. Na to je potřeba jako velký prostor, rozložit ty vzorky někde. To nejde jenom někde v hospodě nebo tak. Takže krátké, stručné pozvání. 9. března ve 14 hodin, já jsem teďka váhal, v kulturní době ve Svatoboricách a když dojete klidně i v jednu hodinu, tak já myslím, že vás nikdo s tadyma nevyhodí, oni už tady kluci budou pracovat, ale jako oficiálně to je ve 14 hodin. Ve 14 hodin se otvírají brány. Ano. Ano, tak ale kdyby tam byla veliká zima, tak to člověka, když dojde někde od Prahy, tak ho nenecháte stát na ulici, ne? Stají si v kulturním domě, pojď čajíček. Ty to máš zajištěné i tak, nedostaneš ně. To nejde. No a konec je podle toho, jak se ty lidé baví, nebo to uděláte tak, že ve 22? 21. Začnete vyjazovat. Je oficiální konec akce. Jasné. Musí se to nějakým stylem, protože oni by tady byli do rána. Pět by bylo furt, co? Takže děkuju. Zdeněk Klíček nalevo. My děkujeme. Napravo Peťa Neruchala. Na košt. Oba dva. Místopředsedové, já jsem Serec, místostarostové, místopředsedové, tady šikovného spolku Mankis. A to mají tam ty opičky, ale nebojte se, s tama budete také s opičkama starýma. Tak hoši, nech vám to vyjde, děkuju. Děkujeme.